Tohle o vás řekl režisér Tomáš Mašín. Začnu Oskarem. Je extrovertní, citlivý, vnímavý, družný, rád se předvádí. Pozitivní. Řekl bych, že ho baví dělat druhým radost. Vtipem, úsměvem, dárkem. A teď Jan. Introvert. Vyzrálejší, hluboká individualita se spodními proudy a velmi silnou vůlí, poručí. Je tak trochu sám sobě nepřítelem. Oba k sobě dobře ladí, podobnost je v dobrotě srdce a silné odpovědnosti za svoji práci, ale i za druhé. Oba znají svůj cíl a mají před sebou velkou hereckou budoucnost. Odhadl vás Tomáš Mašín dobře, souhlasíte? Já si myslím, že my už jsme si to právě četli, ještě my jsme šli sem. A já si myslím, že tohle to je velmi, Tomáši, velmi, velmi přesně. To jo, to je psychologický posudek. Je sám sobě prostě nepřítelem. To mě, i ty spodní proudy mě taky docela vlastně. Jo, no asi a jo. A jsou tam spodní proudy? Mě by zajímalo, jak to myslel Tomáš, jestli to chápu správně. Jestli to jsou nějaké moje jako vnitřní motivace toho, co mě žene k nějakým životním rozhodnutím, který dělám, nebo jestli jak přistupuju jako k té práci, tak snad to myslel pozitivně, já to tak chápu. Ty spodní proudy bývají většinou takové ty méně rozlišené, nevědomé proudy, které s kterými mívá některý jedinec kontakt, a které potom vyvěrají nahoru a utvářejí jeho charakter a i to, co dává té profesi. Ale jsou takové proudy méně rozlišené, občas takové temnější. No tak, jestli jsou temnější, tak to se zůstává. A Oskar je nemá. Já vnímám spíš vyšší a pozitivnější proudy, takový jako... já mám pocit, že jsem oproti Honzovi takový větší jako sluníčko, že vlastně dokážu spoustu věcí třeba spolknout nebo je nějak zvládnout a zareagovat třeba diplomatičtěji někdy. Bych řekl. Já startuju hned, bojuju vždycky za tu spravedlnost, proto ty máš bílou košile, já mám černou. To jsme, ano. Je to tak. Z toho, jak jsem se dívala na vaši filmografii, tak mám pocit, že máte každý svého režiséra, který vás objevil. Co pro vás znamená Petr Bebjak? Já to říkám po každý. Myslím si, že Petr Bebjak má obrovský podíl na mojí kariéře, když to řeknu vlastně takhle. A jsem... Nemůžu vlastně víc poděkovat tomu, že jsme na sebe narazili a že mi dal takový prostor, jaký mi dal už ze začátku, když mě obsadil do seriálu Skvrna, což byl vlastně malý, řekněme, internetový seriál, 9-dílný, po 15 minutách, kde jsem dostal svůj první hlavní roli. Tam si mě takzvaně vyzkoušel a pak mi dal roli Pavla Kněze ve Zprávě, což je film o útěku s Osvětimi. A z nás se staly obrovský přátelé, já si ho nesmírně vážím až jako do míry, možná nějaký otcovský figury ve svém jako životě, i když je to pro mě těžký přiznat, tak vím, že když se dostanu s Petrem do nějaký situace, kdy mi třeba nedej bože naznačí, že by třeba něco bylo jako špatně, tak já si to nesu úplně jako totálně svou osobní prohru a má to na mě obrovský vliv. A hrozně rád by jsem to jako líp ovládal, ale nejde mi to, protože ten respekt a jako vděk je z mý strany k němu obrovský. A pro vás, David Ondříček? Je to hrozně těžký teď být nějak originální, protože Honza vlastně shrnul to, co já cítím do určitý míry jako s Davidem. On je pro mě taky obrovský vzor, nejen jako člověk, ale jako samozřejmě režisér a umělec. A já jsem mu nesmírně vděčný za to, že vůbec nevím doteď, jak se to stalo, ale začalo to Duklou a pokračovalo to dál. Zátopek, teď vlastně Král Šumavy a mě se s ním spolupracuje nesmírně jako krásně, dobře a moc rádi se spolu zajdeme na pivo a pokecáme o normálním životě. Takže máte štěstí na režiséry, dá se říci. Řekl bych, že co se týče teď Davida nebo Petra, tak obrovský, no. To musí být velká svoboda tvůrčí. A zodpovědnost. V Králi Šumavy taky hrajete bratry, zároveň spolu tady v reálu bydlíte, jak už jste řekli. Nemýváte nikdy ponorku? Hodně v práci se vidíte a pak doma. No, my se doma moc nevídáme. Vlastně vůbec, skoro vůbec. Vlastně i teď, když točíme, už to můžeme říkat, že druhá série a třetí série Krále Šumavy je teď v produkci, už na tom makáme. Teď probíhá natáčení druhé řady, ne? Jsme druhý a třetí. Zároveň. Vlastně. Mm-hmm. A to už nedělá ale David Ondříček, ten jenom režíruje, je to tak? On je supervizor a režíruje to Damian Vondrášek. Je v pozici producenta a supervizora teda. Tak i přesto, že jsme ve stejném projektu, tak vlastně každý točíme jinak, ale třeba zítra točíme spolu, tak se těším, zítra jdem na Šumavu, ale nemyslím si, že máme ponorku. Podle mě jsme se pohádali třeba, jako bohužel jsme se už jednou pohádali, takže nemůžeme říkat, že nikdy. Kvůli čemu? Co je to co vás myslím, je schopné rozhádat? Že to bylo nějaký akorát nepochopení se. Nebo... A byla to nějaká filozoficky intelektuální záležitost, nějaká blbost? Myslím, že to byla úplná tupovina. To spíš jako podle mě vypramenilo z toho, že jsme dlouho jako něco přecházeli,
až to začalo prostě smrdět a my jsme přetáhli tu období, kdy jsme se k tomu mohli jako normálně to nějak začít řešit jako bez emocí. Ale... Takže něco neuklizeného doma? Ne, já už nevím, co to bylo. Já vím, že mi to bylo hrozně líto a chtěl jsem mi brečet a strašně mi vadilo, že jsme si takhle pošpinili ten pěkný vztah. To jsou pak jak milenci, to je plně absurdní. Jak se to mám vysvětlit? Tohle nespíme spolu zatím. No, Oskare, mě na Instagramu zaujal jeden příspěvek o vašem přátelství, bratrství a píše. Ježišmarja. Když najdeš člověka se stejnou diagnózou, hned se ti na světě líp dejchá. Tíha se rozloží a víš, že tady vždycky někoho máš. Můžeš říct a udělat cokoliv. Vždycky. Mít bratra je super. Být s bratrem je super. Honza je super. Držte si klobouky, jedeme v prdele a nikdo tuhle jízdu nezastaví. Nikdo. Tak to bylo... Mě by zajímalo, jaká to je diagnóza. Jaká diagnóza? Tak jaká to... diagnóza? Těžko říct. Možná PTSD nebo možná nějaká hraniční porucha osobné. Demence. No, nějaká... Nevím... To je, já v tom se snažím asi vyjádřit nějak jako lásku k Honzovi a v tom, že máme podobný humor a že se někdy dostáváme do dost bizarních situací, které si ale užíváme. Mm-hmm. A co tam děláte? Tady v tuhle chvíli podle mě... tady to prknu, co je dole, to bylo nahoře. Hlavně tam nelez, protože jsem přesně věděl, že když to řeknu, jak tam poleze. Tak tam vylez, ono se to zlomilo, málem se zabil a já jsem z toho měl ukrutnou legraci. A to bylo, měli asi třídenní pauzu během natáčení. Bratru a bydli jsme na takovém statku kousek vedle. V Klokočkově mlýně. Tak, hory Blaník. A řekli jsme, že půjdem na Blaník ještě z další částí naší výpravy a bylo to strašná. A to legrace, no. Legrace. Vy nejste jedináčci, ani jeden nejste. Tak co jste našli v sobě, co jste v sourozencích neměli? Tak já si dovolím říct, že s bráchou jsme se v určitém věku rozdělili. Bude to i tím, že já jsem se odstěhoval a brácha vlastně si vydal úplně jiným směrem. A jediné, co máme, tak jako společný, vlastně nějaký společný humor, ale přístup jako ke světu a k lidem je diametrálně odlišný. A to jsem právě našel u Honzy, že v tom humoru a vlastně k nějakému pohledu na svět, v tom se jako... v tom se potkáváme prostě. A hlavně ten drastický, brutální humor, jako v tom si rozumíme asi nejvíc a taky v tom, jak přistupujeme k práci a k lidem. Společnou máte dokonce i kočku, myslím zvíře tedy, ne děvče? No to třeba taky přijde jednou, ale... Kozetu, ano, kozetu, kočičku. To je ta kočička. Ano, kočička. Mňukací. Mňukací. My jsme ji pojmenovali Koset podle postavy z Bídníků. Tu nikdo nechtěl. Tu nikdo nechtěl právě. Přesně tak. Oskar ji našel u popelnic, viď, v Brně. V Brně, tak jsme ji přivezli a bylo to takový... Jak jsme si ji adoptovali, máme nějakou zlámaný packy měla, někdo ji fakt jako ublížil hrozně, epilepsii, tak jsme ji dali do pořádku a teď s náma žije a hezky se o ní staráme. Mase královský. Vím, že jste říkali, že chcete kupovat nějaké difuzéry. Jo, difuzér kočičí teď. Ona taká, mi přijde ve stresu a jsem se, že ty difuzéry jsou dobrý. A my musíme přestarávat žrát, protože má asi 50 kilo. Kočičí dieta. Tak na kočičku se hodní. Jak se projevuje ten brutální humor? To je nepublikovatelné. To je nepublikovatelné. Aspoň něco. Mám nějakou... No, já myslím, že... Ne, tohle je... To je nic, no. To se mě snažíte obalamutit teď. My podle mě se jako ujíždíme s Oskarem a to teda i podle mě mezi dalšími účastníky zájezdu našeho životního, bych mohl říct, s našimi dalšíma kamarádama asi se děláme srandu z toho vlastně, čeho by se nemělo moc dělat sranda. Takže černý humor. No, ten nejčernější a sarkazmus. Black metal. Je vlastně to jediné, co děláme, až je to vlastně ostudný, ale čím víc ostudný to je, tím vlastně vtipnější to je. Já budu ještě konkrétnější, děláme si někdy legraci z některých. Opakuju, z některých herců a třeba kolegů, kteří se berou hodně vážně. Tak jmenovat tam nebudu jmenovat, ale přijde nám to, mně to přijde extrémně legrační, když se bere. Jo, tak vy jste se ptala, jak se jako dostáváme z rolí a úplně jsem vysazený na to, když pak někdo přijde na ten rozhovor a říká, no a 2 hodiny předtím prostě jsem strašně zavřený někde, hrozně nad tím přemýšlím a 2 hodiny potom jako duševní hygiena. Ježišmarja, prostě to není, jako nemáme, jak se jmenuje ta nemoc, když máš rozpolcenou osobnost. Schizofrenie. Tak.